raz, Gestapo. Gestapo, RIT, raz. Co to opakuješ, ty kokac? Tempos. Ahoj, nazdar, dneska vás zdravím u tohle videjka. U tohle krátkého videjka, stručného videjka. Dneska jedeme za... Ne, víte co? Víte se s kým lidit? Já vám trošku napovím. Teď. Ty píčo, nemám čepu! Ano! Dneska se pojedou drifty v Benešově. Dneska Víťa bude testovat svoje 2JZ No Shit. A my u toho nebudeme chybět. Takže... Pohodlně se usaďte. Zapněte si kšandy. Zapněte si pásy. A my vyrážíme na Donuts. Naložit káru. A jedeme otestovat káru. Testovat káru. No prostě jedeme. Takže zatím čágo. Já pivo nepiju. To bylo jenom tak. Ty mě netočíš? Ukaž si ruce. Vemi to. Co chceš vidět? Ty ruce jo, na vršnici. Ruce moje, proč? Já nepiju. Já nejsem alkohol. Já fakt ne. To on se jenom o mě myslí, ale já jsem fakt slušný kluk. Nekouří, nepije. Sice ještě kouří travu, ale už jenom 14 dní. Ty jsi jak zase ukecal, vykecal? 10, 7, kterou je dneska? Hodně. 23? Kterou je dneska hodně. Čo kameruješ, buzerant? A co s tím jako uděláš? No já nic, já dopiju to svý. A je pro mám furt nutkáš dívat do oči a do té kamery, pojď pane. Ne, díváš se dobrý. Co? Co to pivo? To držím Krištofovi. Ještě ani nevíš, že pivo měl. Co to pivo? To jenom... Čau, jak se? Jak se, máš něco? Máš něco? Neberte drogy. Nikdy nikomu neberte drogy. Vy jste feťáci, bude. Já jsem vlastně takovou feťáka, Matěna. On je tady toho. Ne, on je podobný, to není hodno. Jo. Jsem Daniel Matiny a mám v píči. Co si myslím, to napíšu na FB. Jo. A kdo mi na to odpoví, tak je obyčejný dilině, protože já jsem nad věci. Já jsem totiž Daniel Matěny. DTM Garage. Jsi si trošku namyšlený, ale to jedno přejde snad. No dobře, opět, co to pivo? Ty si mysleli, že už to začne, že? Ještě ne. Soutěž o nejlepší 2JZ. No? Hodí, v jakém autě jedeš, ale jakou ruku vystrkuješ z okna. Cože? To je to za hlášku, vej. Tyko, oni dívej na tu rozpadlé mrtku, na ostří, na světlo. Dívej, co jsou moje šlajfy. Jaké šlajfy? Tady ty dva. Na zemi šlajfy. Toto? Jo. S tímhle? Jo. A ukáž zapalíš ani teď, když stojíš na vystřelení, bro. Tak to nerozjedeš. Pozor, bude hodit kombajn. Jaké máš pocity? Jsem vyplašený celý.
Ne, já jsem si nového kameramana. To nechci vidět. To ne. Co jsi vědeš, hej? Nic. Budeš jako bílej. Ahoj. Ty jsi šoval do toho, jo? Jde na zubaka. On to pak vypadá divně na těch kamerze, pán. Ne, právě bys byl slepý, tam moc se bavíš a opět. Pán, to je úplně hrozné. Zubaj, ukáž oko. Co? Taky oko. Jestli to je Gerak, kde jsi s tebou? Gerak. Já tam mám místo vůbec. Dalek říká, že mám za skokinka, pičo, hej. Co zase máš za kokinka za sbírku, hej? Nemám nic moc. Toto je dobré. Nic nic moc, Haribo, more, Kinder, Maxi King. No ty vole. Jak málo stačí k radosti. Yeah. I need you. I need you to hate me, so I can use you for your energy. Světa úplně. Úplně zravku ven. No, tak musím trefnout tu důru, kurva. Se to vyzulo. Ty pičo. Jsem trefnout tu důru největší, no. Tak Zube, tvé pocity z téhle jízdy. No, tahle jízda byla fakt jakože rychlá. Byla rychlá a trvala krátce. Seconds later.
den po Benešovu, po testování v Benešově z 2JZ, jak můžete slyšet, moje hlasivky dostaly pořádně záhul, protože tam foukal jak piča, byla tam zima jak piča. A v tom autě, jak jsem lítal jako papír, to nebylo o moc lepší. Takže pokud se vám líbilo testování z 2JZ, tak zanechte like, sdílejte videjko a sledujte nás dále na Donut Garage a na mém kanále samozřejmě, protože na mém kanále se dozvíte víc. Pokud nebudu furt takhle nemocný a jebnutý. Dobře, takže já se s váma loučím a těším se zase u dalšího videjka. Zatím páčko. Yeah. I need you. I need you to hate, so I can use you for your energy.